Ahojte lidi, zdravím vás u mého dalšího videjka. Jsem v lese v jiným. Vidíte, dřívkač už je nachystaný. Klaciky, mám takhle okolo, takhle nachystaný tady klaciky. A jsou tady borovice. Jsem tady v lese. Taky proč tady tohle video? Jste si všimli, že já furt vařím na gelových vařičích nebo na tabletech. Takže chci dřívkač, který už jste viděli, který mám ve videu, jsem byl na tom hradě, na zřícenině Templestein. No a jsou tady borovice, tak jsem si ulomil větvičku tady. Jo, a vzal jsem si jako, že smolné dřívko. Tak se podívejte, jak vypadá smolné dřívko. Je pěkně prorostlý tím, tou prýskyřicí. Nebo takhle tou smoličkou. No, protože já nevím, proč se tomu říká smola, no takhle. Proto, no. Vidíte, že je pěkně červená. Ta je úplně prorostlá tím dřevem. Si naškrabete, tak už jsem si tady už takhle dopředu už naškrabal tady do listečku takhle hoblinky. Takže tím pádem bych měl to zapalit pomocí křesadlem. Mám tady to křesadlo. Je. Už mě to padá. Tady tohle křesadlo, anebo můžete použít zápalky. Já jsem si zvolil tohle, protože tohle mám v oblibě. Takže si rovno i tady udělám kafe. Takže už to mám ten stativ tak nějak daný. Aby šlo vidět, jak zapalím ty hoblinky. Tak. Mám na to takový speciální nůž, který mám darovaný od taky jednoho kamaráda. Za to mu moc děkuju. On si ho pozná, on ví, který to nůž je. Takže, jdeme na to. Po také době škrkání, dlouho jsem neškrkal, tak vidíte, hoří. Že dřevkář hoří, takže já si nachystám vodu, jdem si udělat kafe. Sutora, paráda. Zapomněl jsem pokličku. Ale to nevadí. Pěkně se to rozfajerovalo. Pokličku ani nepotřeboval, už tam buble voda. Jenom jsem to tam položil a už tak 3 minutky a už to buble. Takže já už si jdu chystat kafičko. Tady mám takový krásný hrníček. Tady mám kafe.
to jsou tak na dvě kávy tady, jedna lžička. Cukřík. Jažičky. Tak. Trošku přiložíme. Moc to rychle hoří. Barovice. Pěkně to buble. Vidíte, že to pítko je menší než ten dřívkař, tak jsem tam dal takovýhle takový roštík, je to z počítače ze zdroje, poslouží, docela dobrý. Vidíte, že mě ta voda už tady pěkně, takže já tady mám to kafičko s cukřikem, to je dobré ňamka. Takže ta voda už mě vaří, takže je to super. Takže si dáme kafičko. Úplně super. Tak vidíte, že to jde. Dřívkař furt vaří. Takže vidíte, že pomocí smolného dřívka, že si zapalíte oheň a tak. Je to dobrý pomocník, když nemáte zrovna trout. Tak stačí takovýhle dřívko smolný. Takže já si jdu vypít kafe, měl jsem telefonát, musím jít domů. Takže já se s váma loučím, takže zase někdy něco u takového podobného vaření, někde zase tady. Takže se mějte a zase čau.